týden, my jsme ze základní školy Placká, já jsem Zuzana Turková, mám se pohlubávě Řádkova a jednu dozoru a chtěla bych vám ve zkratce povědět něco o Dagmaru Holečkové, což byla vaše pamětnice. Dagmar se narodila 23.4.1938 v Praze do rodiny Šínkových. Později se narodila sestra Olga Šínková. Vlevo dole vidíte fotku malé Dagmar, zde je se sestru a stát otcem. Dagmar žila již odmala sportem. Milovala bruslení a lyžování, které ji naučil její otec, později začala cvičit sokole a aktivně se zúčastňovala všech spartakiád. Nastoupila na školu Palackého, později přišla do Ladislava Hanuse a chtěla se dostat na gymnázium, což jí ovšem nebylo umožněno, protože jí tatínek byl živnostník. Takže nakonec šla na střední zdravotnickou školu a my bychom vám chtěli pustit krátkou ukázku, ve které paní Holečková mluví o tom, co se vlastně stalo. No, to myslíš nějak dost vysoko. Čím je tvůj tatínek? A já říkám, proč? No, krejčí. No a to je jako, no má živnost. To je na tobě vidět. Takže ty jste vlastně mohli slyšet, že ona opravdu neměla na výběr, byla to vlastně agitátorka, která přišla k ním do školy a sebrala její poslední naději. Nakonec její ředitel nabídl 3 školy a ona sebrala tu zdravotnickou. Po úspěšném ukončení střední školy nastoupila do Domajerovy nemocnice. Tam pracovala na oddělení s dětmi po Brně, ovšem usilovala i o přijetí na vysokou školu medicíny. Ale bohužel kvůli nedostatku zdravotní sestry v té době a protože její otec byl živnostníkem, tak se jí to bohužel nepodařilo. V nemocnici se trval 3 roky až do té doby, než její kamarád neobjevil inzerát na práci v ústavu kosmetiky, který hledal sestry s 3letou praxí. Paní Dagmar neváhala ani minutu a práci okamžitě vzala. Jíma rukama dokonce prošlo i několik známých osobností, kterými byly například paní Hlaváčová, paní Jenásková nebo paní Vondráčková. Paní Dagmar zůstala v ústavu kosmetiky 40 let i přesto, že jí na soukromých a modernějších salonů nabízalo práce s mnohem větším a výhodnějším platem. A já mám teď na publikum takovou otázku, kolik si myslíte, že paní Dagmar dostávala plat měsíčně? Někdo si teď měl tak pod oka. 2000 korun. Jste blízko, ještě někdo? Byl by. No, tak... Jinak to bylo v roce 50, nevím, tak jinak to bylo v roce... Tak ona to měla skoro pořád stejný. Ona to nechtěla právě měnit, i když nabízelo hodně těch stavů, ten vyšší plat. A bylo to teda okolo 17-18 korun měsíčně. 17, ano. Paní Holečková si v roce 1965 vzala vrcholového cyklistu Vladimíra Holečka a přibližně po roce, v roku 1966, se jim narodila první dcera Olga a poté v prosinci roku 1975 se jim narodila druhá dcera Andrea. Tady můžeme vidět na fotce obě dcery spolu a tam vpravo můžeme vidět fotku ze svatby paní Holečkové. Vlastně pan Holeček díky tomu, že byl vrcholový cyklista a postupně se vypracoval na vysokou funkci, na vysokou pozici funkcionáře v Evropském svazu cyklistiky, tak díky tomu paní Holečková měla velkou možnost cestovat. Procestovali s manželem velkou část světa, například Bangkok, Austrálii, Japonsko, Hongkong, kde se paní Holečkové nejvíce líbilo. A nyní má 4 vnoučata, její mladší dcera se přestěhovala do Norska, kde má vlastní rodinu. Jak můžeme vidět na pravé fotce, tak to je se svými vnoučaty na manželově oslavě 80. narozenin. Tady vlevo je se svými dcerami. A i nyní paní Holečková stále aktivně cestuje a užívá se životem. My bychom moc rádi poděkovali paní Holečkové za možnost udělat s ní rozhovor a vám děkujeme za pozornost.